Základní škola v Sudicích hostila vánoční trhy. V nabídce na takovýchto akcích se pravidelně objevují svícny, vánoční ozdoby a další dekorace. Jako každoročně jsme si připravili pro rodiče naší základní školy a mateřské školy pestrý program, který je má nějakým způsobem uvést do adventních nedělí. Jsme určitě všichni nachystáni na to, jak naše děti ve škole dneska ze všech tří obcí, to znamená ze Sudic, z Rohova i Třebomy, vystoupí. U této příležitosti si místní žáci připravili také krásná vystoupení, která zahájil ředitel školy srdečným přivítáním. Všichni jsme natěšeni, vidím, že tělocvična je plná lidí, takže přišlo strašně hodně rodičů, i přátel školy samozřejmě, nejenom rodičové, ale i přátelé školy, takže všichni jsme natěšeni, že nám už týden před Vánocmi krásně nalodí vánoční atmosféru. Děti se pod vedením svých pedagogů pilně připravovali a tak byla představení velmi úspěšná. Celý program je v duchu vánočních koledování a vánočních dílníček, takže naše děti a žáci si připravili společné dílničky pro své rodiče a přátelé. Návštěvníci si mohli nejen něco hezkého zakoupit, ale i posedět u něčeho dobrého s přáteli. Já bych chtěl poděkovat všem pedagogům, kteří se na tomto vystoupení podíleli, a zároveň všem našim žákům a dětem z mateřské školy. Určitě bych rád všem zaměstnancům školy, nejen pedagogickým zaměstnancům, ale i ostatním zaměstnancům, to znamená učitelům i třeba školníkovi, uklízečkám, kuchařkám, všichni, kteří se na této akci účastnili nebo nějak podíleli, pomáhali, ale samozřejmě i dětem, protože děti to chystali, připravovali, určitě hezké poděkování. Zároveň teda bych chtěl využít, že bych chtěl popřát všem rodičům a přátelům školy krásné a klidné Vánoce a hodně elánu do nového roku 2013. Ze Sudic Markéta Jiníková.